A naším flirtovacím hostem, nevravím, že budeme my dvaja spolu flirtovat, ale bude nás učit flirtovat, je David Hůrka, Flirt Guru. Ahoj. Ahoj, já tě zdravím. Prosím tě, co je to Flirt Guru? Tak je to vlastně coach nebo lektor, který učí chlapy, aby si vážili víc sebe, aby našli buď to vztahy, případně vztahy na jednu noc. Je to třeba učit na jednu noc, hej? Asi komplikovanější je si to udržet dlouhodobější, ne? I to se dá, že spousty mých klientů má více do milenek, že má svůj harem potom, ale ono záleží na každém. Většinou ty kluci přijdou, že chtějí budovat nějaký vztah a potom zjistí, že vlastně můžou mít skoro každou ženu a zvyknou si na to nejdřív hodně žen vystřídat a pak teprve až se usadit. Aby jsme našich diváků uvědli nějak do toho, co vlastně teda robíš, tak ty máš Akademiu flirtu a mistrovství svádění. Co to prosím tě je? Představ nám to trošku. Tak já začnu asi úplně od začátku, aby to diváci i ty pochopila. Nejde se asi nevšimnout, že mám handicap od mala. A já jsem si dřív sebe nevážil vůbec a nemohl jsem mít žádný vztahy. Všichni kolem mě randili, já byl pořád sám. A jednoho dne jsem si řekl, že už to jako stačí, že to sebevědomí nebylo tak silný, jak bych chtěl. Tak jsem začal googlit na internetu, jak prostě mít silný sebevědomí, jak na sobě pracovat. A našel jsem komunitu chlapů, který se vlastně baví sváděním. A z toho vlastně vznikl můj biznis, že počase jsem zjistil, že v tom jsem dobrý, že to vlastně není tolik o vzhledu jako o charisma a o tom vystupování. A založil jsem právě dva projekty. Nejdřív vzniklo mistrovství svádění, což je videotrénink pro muže z pohodlí domova. Vlastně je to pro ty chlapy, který se stydí, tak si můžou pustit 13-dílnej videotrénink, kde vlastně projdou veškerýma videama a kurzama. A potom vlastně vznikla Akademie flirtu, kdy jsem si řekl, že bych to rád učil i v terénu, ty chlapy. Takže učím jak individuálně, tak koučování po telefonu, tak děláme bootcampy a semináře, kam vlastně přicházejí ty chlapy a myslím si, že potom spokojení odcházejí od toho tréninku domů. No. Znamená to, že jsi zameraný výhradně iba na mužů, alebo učíš například něče i ženy? Tak je to výhradně pro muže, protože ty ženy, tam stačí trošku úplně něco jiného, než u toho muže. V dnešní době hodně mužů nemá sebevědomí a neumí ani vystupovat a být tak zdravě dominantní. Když to u ženy je to úplně o něčem jiném. U ženy je to o tom, aby byla galantní, aby byla striktní a aby byla sebevědomá. No to je naozaj velmi zajímavé. Já si vůbec nevím představit, jaký muži se například k tebe hlásí a že jaká je to kategorie lidí? Tak je to různá kategorie, je to zhruba od 18 let do 50 a ty muži jsou odkudkoliv, jsou to profese IT, jsou to podnikatelé, jsou to i studenti a hlavně, co bych chtěl zmínit k tomu, ono to může působit, že to je pro chlapy, který si jenom nevěří nebo který nemůžou mít ženy. Ono je to i pro muže, který mají ženy, nemají s tím problém, ale chtějí pochopit do hloubky, jak porozumět ty ženské psychologii. Takže to není opravdu jenom o tom balení, ale i o tom třeba si udržet vztah, protože i ten vztah má nějaký své určitý pravidla. Existuje nějaký trik? Jako já například jako žena odhalím, že muž, který, já nevím, se má nějak snaží zbalit, prešiel tvojou školou? Tak jsem nerozuměl otázky. Jako, nějaký, že či já můžem nějak odhalit to, že ten muž, s kterým se bavím, má tak už tento kurz určitě, za sebou. Vy to poznáte vždycky, že ten chlap vás balí. Vy máte takzvaný šestý smysl, jak já říkám. Že má daleko větší vnímání než ten muž. Ale jde o to, aby to vypadalo jako přirozeností toho chlapa. Jasně, že on opravdu žije takový život a takový je. To, že už něco v uvozovkách hraje, to už ta žena většinou nepozná. A tak to je zase velmi dobré. Naším hostem City Looku je stále David Hůrka, Flirt Guru. Davide, budeme se teda už asi teraz konkrétně věnovat tomu flirtování. Tak jaké jsou základné pravidla flirtování? Tak úplně do začátku, co je nejdůležitější, rozděluje se na různé fáze. První věc, co by ten chlap měl udělat, tak by měl mít image zmáknutou. To znamená určitě se nějak oblíknout. Doporučují se hodně košile, k tomu nějaký stylový džíny a polobotky. Určitě to vidím, že máte teda máš přesně na sebe, OK? Neměl by zapomenout na ten parfém. V případě někdo by mohl namítat, třeba když je léto,
že mu v tom bude vedro, vždycky se dají ohrnout rukávy, jako mám teď, takže to vypadá i mužně a vypadá to jako taková nedbalá elegance. To je první krok, co ten chlap by měl udělat. Druhá věc je, měl by mít tak srovnanou vnitřní inner game, to znamená vnitřně se přijmout, mít se rád. Je to běh teda na dlouhou trať, ale všechno se to dá. Dají se dělat různé afirmace u zrcadla, dají se absolvovat různé kurzy ohledně třeba nějakého rozvoje osobního, bojový sport a tak dále. Tím vlastně udělá tu vnitřní rovnováhu a potom to samotné svádění, což tě zajímá asi nejvíc, tak ten chlap by měl nejdřív udělat takzvaný approach, neboli oslovení, což je zaujmout tu holku a musí to být nevšední. Plno chlapů třeba na diskotékách dělá, že přijde k holce a řekne jenom ahoj a hned jí zve na drink. Ne, to je celý špatně. Ten chlap by klidně měl říct třeba ahoj a pak může říct něco nevšedního, třeba něco zajímavého z tebe vyzařuje, abych rád zjistil, co to je. Nesmí to být přímo lichotka, jako je, ty jsi krásná, jasně, ty jsi nádherná, protože to ta ženská slyší často a je na to zvyklá. A ten chlap hned vlastně staví na piedestal a ta ženská na to je prostě zvyklá, nezajímá jí to. Takže ten chlap by se měl zajímat trošku víc o tu vnitřní rovnováhu té ženy a hned jí nezva na drink. Takže by to mělo být něco nevšedního, jak jsem říkal, třeba o tom charisma, že z ní něco vyzařuje, nebo se dá otevřít holka i na to, kolik otevřít má třeba říká, ono se tomu říká otvírák, takže otevřít. Jasně, ano. Třeba na to, kolik má proužku na tričku, to taky strašně funguje. Že přijdeš a zeptáš se jí, kolik má proužku na tričku a ona řekne, že neví a zeptáte se jí, jestli je to oblíbený triko její. Ona řekne, že jo, tak hned tam musí být takový trošku lehký negování, jakoby takový snížení hodnoty, že řekneš třeba, to je tvoje oblíbený tričko a ty nevíš, jo? To by si se měla stydět, ty jsi hrozná ženská. Něco v tomhle smyslu. Jo, nemělo by to být cílená urážka, ale jenom jako trošku snížit tu ženu a ona se začne zajímat, protože ví, že už je to hra v ten okamžik. Potom, když už je to otevření a získání ty atrakce, což trvá 5 až 10 vteřin, a pak zase záleží na tom chlapovi, jestli to nepokazí. Takže potom by mělo být budování komfortu. A komfort je to, že ta žena se se mnou musí cítit dobře v té mý přítomnosti. Takže já bych měl zabruslit na téma, jako čím si chtěla být jako malá holka. Kdybych ti dal 1 000 000 korun, jak bys ho utratila, musela bys ho do týdne utratit. A takovýhle témata by tam měly být, aby šlo hodně o ty emoce. V okamžiku, kdy ta ženská už je uvolněná, což poznáme na té řeči těla, že si hraje s prstínkem, prohazuje si vlasy, kouše se do rtu, prohazuje si nohu přes nohu, tak to už je uvolněnost té ženy. Yes. A v ten okamžik musí být budování raportu, neboli prohloubení toho komfortu ještě víc do hloubky. A tam už by to mělo být o tom, ať mi řekne své nejtajnější představy, jaká byla její první pusa, jaký byl její sex. Tady opatrně, v okamžiku, kdy ta žena se nějak se baví o sexu a třeba se nějak zatváří, tak určitě to hned otočit a bavit se o něčem jiném. Protože každá žena nemusí mít na první sex dobrý zkušenosti. No a v okamžiku, kdy už je probudování toho raportu, tak je tam to seduction, to svádění. A tam už by měly být pohledy do očí, dotýkání se, pohlazení po vlasů, dání třeba vlasů za pramínku za uši a tak. A v okamžiku, kdy to tam je, tak ten kluk by se neměl ptát, nebo ten chlap, jestli tu ženu může políbit. V ten okamžik, když se zeptá, můžu tě políbit, tak ženská automaticky řekne ne. Je to taková ta obraná reakce. A když ten chlap to udělá, tak ta žena maximálně odstrčí a nic horšího se nestane. A v 95% pak už se to dá gradovat k tomu svádění. No, musím uznat, že je to naozaj mimoriadne zaujímavé. Tak verím, že jsme například mužom, ktorí sa na nás práve dívajú, dali nejakú dobrú inšpiráciu, napríklad obrátiť sa na vás, pretože to určite chce oveľa viacej času. V každom prípade moc ďakujem, že si nám sem prišiel porozprávať o flirtovaní a držím ti palce. Ja ďakujem moc za pozvanie.